to hrozně připomíná slovo sankirtan. Já jsem si jistý, že to slovo synergie, ten termín, vzniknul z původního slova sankirtan. Je to trošku moje spekulace, ale zní to dobře, že? A teď já se přeneseme do Vrindávanu, do transcendentálního místa Krišnových zábav. Když se řekne Krišna, tak každý zareaguje. Vrindávan. To je synonymum. Ne homonymum, ale synonymum. Synonymum znamená dvě různá slova, ale jeden společný cíl, jedna společná představa. Vrindávan a Krišna se od sebe neliší. A to je to, co spojuje všechny oddané. Až teďka se přesuneme, až se pokusíme naším vědomím se přesunout do transcendentálního Vrindávanu, který není až tak daleko geograficky, ale duchovně je hodně, hodně, hodně daleko. A každý z nás má tu možnost praktikování vědomí Krišny a zpívání svatého jména Krišny dosáhnout tohoto transcendentálního místa milostí Šily Prabhupády a Hare Krishna mantry velice rychle. Tak já jim ty správné kladky.